Dobrý den, já jsem Jakub Sochor a jak bylo řečeno, jsem z Innovatrix, ale dříve jsem studoval zde na FITu a strávil jsem těch krásných 9 let. To bylo včetně doktorátu, takže... budu mluvit o tom, co přinesla vlastně, co přineslo hluboké strojové učení pro biometrii, a to vlastně ve třech modalitách, na které se na naše firma zaměřuje. A to hlavní, co přineslo, je výrazné zlepšení přesnosti. Zde můžete vidět, že jsme díky tomu dokázali být 33x lepší ve verifikaci obličejů. Dostanu se později k tomu, co to přesně znamená, což je relativně velké zlepšení. U rozpoznání duhovek už to není tolik, bylo to jenom 11x, ale i zde je to velmi výrazné zlepšení, které stále stojí za to. U otisku prstů, které děláme vlastně nejdelší dobu, to zlepšení není tak velké, ale stále tam je. A důvody proto jsou všelijaké. Jeden z nich je, že otisky prstů už dobře fungovaly před 10-15 lety. A zároveň ty chyby tady na těch otiscích prstů už byly tak nízké, že tam není moc místa pro zlepšování. Nyní budu chvilku mluvit o Innovatrix jako takovém a vlastně k čemu všemu tohle, všechny tyhle algoritmy jsou a co s nimi můžete dělat. Innovatrix je firma, která se zaměřuje na tři modality, na otisky prstů, na rozpoznání duhovek a rozpoznávání obličejů. Už máme dohromady přes 1 miliardu uživatelů, kteří jsou zaregistrovaní do našich databází, tady se zaregistrovaní do databází u našich zákazníků, takhle abych to řekl. A jsme v relativně hodně zemích na to, jak malá firma vlastně jsme, že máme jenom 150 zaměstnanců teďka. A vlastně je pěkné, když vždycky vyvineme ten algoritmus, ale pak vlastně my ho potřebujeme i prodat. Bohužel nejsme na akademické sféře a potřebujeme vydělat nějaký ten peníz. A takže vlastně jakoby zde vlastně v Vini máme program, kde se pomocí otisku prstů identifikují lidé při volbách, aby nevolili víckrát, aby volili jenom ti, co můžou a podobně. Na druhou stranu máme zaregistrovaných 180 milionů lidí v Indonésii, myslím. A tam to místní úřady využívají pro identifikování osob a podobné věci. A zde vlastně máme všechny tři modality, jak otisky prstů, tak obličeje, tak duhovky. V Saudské Arábii máme na hranicích, vlastně, když někdo chce do Saudské Arábie, protože dost lidí tam jezdí do Mekky, tak vlastně musí získat vízum a tam na to používají vlastně náš systém ABIS, což je automatický biometrický identifikační systém, kde vlastně se zaregistrují a řekne jim to, jestli už nejsou na nějakém blacklistu, jestli tam můžou, jestli už nebyli někdy deportováni a tak podobně. A tohle, o čem jsem ty produkty, o kterých jsem mluvil primárně, je právě ten ABIS, do kterého všechny tři tyto modality a relativně nově máme i digital onboarding, vlastně když se registrujete například do Tatra banky, tak vás teoreticky nemusí vidět ani člověk, ale uděláte si selfie, vyfotíte si občanku a to vás vlastně identifikuje a přečtete ty údaje z té občanky a tak podobně. Máme tam i vlastně liveness check, aby tam člověk nedal jenom fotku, která by to zmátla. No a teďka se dostanu k tomu, proč tady vlastně všichni asi jsme. A to je právě to hluboké strojové učení v biometrii. Nejdřív začnu tím, co je vlastně, budu mluvit o verifikaci, ale identifikace je relativně podobná. U verifikaci vlastně jde o to, že máte dvě měření nějaké modality, například otisku prstu, nebo obličeje, nebo právě té duhovky,
a potřebujete zjistit, jestli to je ten stejný člověk. A vlastně předpoklad je, že se lidem nemění otisky prstů, že se jim nemění příliš tváře, že se jim nemění duhovky. A zde vlastně můžete vidět, jak to celé probíhá. Vždycky se ta data předzpracují a pak tam jsou hlavní dvě části. Jedna je vlastně extrakce nějakých dat z toho daného obrázku a ta druhá je právě mečování těchto vyextrahovaných dat. A tohle z toho vzoru se vlastně drží na všechny ty algoritmy, které se používají, akorát jsou výrazně jiné, ten extraktor a ten matcher může být výrazně jiný. Například v případě otisku prstů je ten matcher relativně složitý, ale například v rozpoznávání obličejů je ten matcher čistě euklidovská vzdálenost, což je výrazně rychlejší. A teďka budu právě mluvit o těch obličejích. Rozpoznávání obličejů se dělalo už před 20 lety, jestli počínám správně, a akorát to nefungovalo nějak zázračně. A pak se vlastně jakoby to postupně vylepšovalo, ale ten skok přišel právě až s tím hlubokým strojovým učením. Úplně první takový algoritmus, který byl, jmenuje se to EigenFaces, je vlastně, že si vezmete ten obrázek toho člověka a rozložíte ho na vlastní vektory, asi nebudu zabíjet do podrobností, a pomocí těchto vlastních vektorů a výrazně menšího množství dimenzí, než bylo původně, kde máte vlastně 64x64 obrázek, a to rozložíte například do 256 dimenzí, a pomocí těchto vlastních vektorů můžete reprezentovat tyto tváře. A zde můžete vidět vlastně ten první vlastní vektor, další vlastní vektor, a když byste vlastně vzali všechny tyhle vlastní vektory a poskládali je s nějakým koeficientem, který se říká vlastní čísla, tak dostanete ten původní obrázek. A tohle je vlastně lepší v tom, že se výrazně zredukovala ta dimenzionalita a těch feature vektorů, které jsou vlastně jakoby ty vlastní čísla. A následně se může porovnávat čistě euklidovskou vzdáleností v tomto prostoru právě těchto vlastních čísel. Tohle to nějak fungovalo, byly tam dost velká omezení, například byly ty obrázky předem ořezané, nebyl tam žádný moc dobrý detektor, protože máte fotku člověka, ale potřebujete i najít ten obličej, což v té době úplně asi nefungovalo. Takže se to postupně vylepšovalo, a pak se pro detekci používaly detektory, ať už Adabus nebo Viola-Jones, a pro samotné porovnání se používaly featurey, které byly lidmi navržené a o kterých si lidé mysleli, že dávají nějaký smysl pro to porovnávání, a do nějaké úrovně dávali. Zde například můžete vidět, jak to fungovalo poté, kde vlastně máte ten obličej a nadetekuje se ta tvář a spočítají se příznaky nad celým tím výřezem, které se pak pomocí PCA analýzy přesunou do menšího prostoru. A následně tady máte kosínovskou vzdálenost mezi těma třema příznakama, příznakovými vektorama, a nad tím samotným máte SVM-ko. Stále relativně jednoduché, ovšem už to přineslo výrazně lepší výsledky na nějakých datasetech. O tom se tomu dostanu později. A vlastně tohle, ale pak přišlo právě to hluboké strojové učení, kde tohle je z roku 2014, myslím, že je to od Google ten článek, a tohle to bylo vlastně první strojové učení, které jsme používali tehdy, a celý smysl toho je, že máte velikánský dataset těchto obličejů a snažíte se klasifikovat do jednotlivých identit. A takže jich můžete mít, nevím kolik, 10 000, jo, 10 000, a
trénujete tu neuronovou síť tak, ať vám klasifikuje tyto lidi a říká, ne, tohle je Franta a tohle to je Jirka třeba. A následně pro to porovnávání samotné se vezme tady ta předposlední vrstva z té neuronové sítě, která vlastně kóduje ty featurey a ve vhodné, a když se pak následně použije euklidská vzdálenost, tak to relativně dobře funguje. A pak byly ještě další články, ale se dostanu později, ale zde můžete vidět porovnání, jak se postupně zlepšovala ta úspěšnost. Kde vlastně to první, o čem jsem mluvil, mělo 60% úspěšnost, což není nic moc. A pak se to zlepšilo na těch 90%. Ten Deep ID, o kterém jsem mluvil, má těch 97%. A velmi zajímavé je porovnání s tím, jak dobře fungují na tomhle tom datasetu lidé. Vlastně dělalo se test, kde lidé měli za úkol porovnat, jestli to je v různých režimech těch obrázků, jestli to je fotka stejného člověka nebo ne. Kde máte originální obrázek, kde je to relativně jednodušší, potom máte těsný výřez kolem toho obličeje, kde už je to relativně složitý, což můžete vidět na té úspěšnosti, že tam to human aligned a human cropped. A co je velmi zajímavé, co jsem samotný nevěděl, je, že lidé relativně dobře fungují, i když se udělá ten inverzní krop, zde můžete vidět, že se vlastně ta tvář samotná vymaskovala, ale asi podle těch hlasů lidé stále toho člověka poznají. To je asi nějaký herec, popravdě nevím. No a zde je vlastně jako nejnovější článek, který má jednu z nejlepších přesností. A jak můžete vidět, tak už vlastně jakoby překonal to, jak dobří jsou na tady tomhle datasetu lidé i v tom nejlepším nastavení, kde vlastně vidí ten člověk celý ten obličej. V současné době se dál na tomhle tom pokračuje. Jednak se ty neuronové sítě stávají výrazně většími, ale také se ty datasety stávají výrazně většími, a obojí velmi pomáhá. Větší dataset ve většině případů rovná větší přesnost, což je fajn, ale k těm datasetům se dostanu později. Dále jsou vlastně experimenty s tím, že se do toho zakomponovává ta kvalita těch obličejů při tom rozpoznávání. A co je relativně důležité, je, že se v některých případech musí nastavovat různé prahy. Například na základě rasy může být různý prah pro jiné lidi a co jakoby dost nikdo nechce, je, ať to funguje jinak pro různé rasy, ať to má horší úspěšnost pro nějaké rasy, protože to pak vede k neúplně dobrým PR článkům a podobně. A co dále pomáhá, je například, když znáte 3D informaci o tom obličeji, například Face ID na iPhonech má vlastně kameru, která snímá i 3D obličej a tak. My se vlastně jakoby v rámci R&D v Innovatrix účastníme benchmarků, které jsou organizovány NISTem, a vlastně tadyhle vlastně všechny ty modality submitujeme tadyhle do těch NISTových benchmarků. A kde se vlastně porovnáváme se všema na světě, protože většinou, když to někdo chce prodat, tak musí mít certifikaci od NISTu, svět tak prostě funguje. A tady, když jsme to submitli před rokem přibližně, tak jsme byli 13. Ze 145, což bylo docela fajn. Jenom svět v tom rozpoznávání obličejů je docela dynamický, a teďka myslím, že už jsme 75 po tom roce, což je docela rychle, ale měli bychom submitovat, myslím, znova s dalším vylepšeným algoritmem. A zde můžete vidět, na čem vlastně nás NIST testuje, že tady jsou tři různé datasety, mám pocit, že je tam i víc, kde vlastně jsou, když se v Americe
fotí ve věznicích, potom je tady na hranicích a když žádají o vízum. Tyto data ty většinou nejsou veřejné a my pošleme do NISTu algoritmus, oni si to vyhodnotí, někdy to trvá docela dlouho a pak zařadí výsledky. Nyní se dostanu k duhovkám, kde svět byl relativně složitější už na tom začátku. Duhovky jsou trošku speciální v tom, že všichni mají dost podobné, kde vlastně na začátku to fungovalo tak, že jste nasměli tu duhovku, nadetekovali jste ty kružnice kolem zornice asi a vlastně jste to pak odsegmentovali a vyřízli jste to do takového, rozbalili jste vlastně tadyhle to kolo do takového obdélníku, kde jste následně pro získání toho finálního příznakového vektoru použili Gáborovy wavelety. A následně se myslím, euklidovská vzdálenost používá, ale to není celkem důležité. A takže zde je relativně hodně manuálních kroků a v porovnání s tím, jak funguje verifikace duhovek teď, je vlastně to samá neuronová síť, která dělá různé věci. První je vlastně, že je potřeba tu duhovku nasegmentovat, zjistit, co je vlastně teda ta duhovka a následně to naspat do neuronové sítě, která vlastně funguje naprosto stejně jako ten rozpoznávač obličejů. Jenom tam může být trošku jiná neuronová síť, ale učí se to podobně. A vlastně z toho pohledu je to vlastně už relativně podobné. A zase se používá ta euklidovská vzdálenost. Což z pohledu vlastně toho programátora je tohle všechno mnohem jednodušší, protože vlastně máte jenom neuronovou síť, kterou pustíte. Už jsou na to spousta různých frameworků, ve kterých to můžete pustit, a i pro inferenci, a funguje to relativně dobře. Zde také NIST vlastně pořádá benchmark, jmenuje se IREX, a teďka tam vlastně chceme submitnout, myslím, že ještě tenhle ten rok. A zde můžete vidět například porovnání z toho, jak nám to fungovalo před 3 lety a s tím, jak to funguje teď, kde je vidět výrazné zlepšení, hlavně tadyhle na těch vyšších far levelech. A dosáhli jsme toho díky tomu, že máme víc dat, máme větší sítě, máme lepší loss funkce, se kterými se to vlastně učí celé. A celé je to vlastně o tom výzkumu té neuronové sítě. Z pohledu toho, jak to funguje při té inferenci, je to vlastně furt stejné. Je to stále je to neuronová síť, kterou se ta data proženou a je to. A nyní se dostanu k otiskům prstů. Na otiscích prstů pracuje můj tým vlastně. A otisky prstů jsou trošku speciální v tom, že na otiscích prstů se pracovalo už dávno a relativně dobře to fungovalo, protože na otiscích prstů jsou, říká se to markanty v češtině, a jsou to vlastně tady tyhle, tomuhle se říká vidlička a tomuhle se říká ukončení. A vlastně můžete si to najít i na svých otiscích prstů a když máte tadyhle ten graf, toho, jestli to najdete na svém otisku prstů, najdete si ten typ a i úhel, vlastně, kterým to směřuje ten daný markant, tak to jednoznačně identifikuje člověka. Což je fajn, jelikož když máte pěkný obrázek otisku prstů, tak to funguje dobře. Protože vlastně to není až tak složité, potřebujete ne až tak moc na to. A vlastně zde je ještě další věc, která je relativně důležitá, a to, že NIST pořádá benchmark, kterého se všichni musíme účastnit. A ten je zajímavý v tom, že je předepsaná struktura toho, co bude v té templatě. Že musíme do té templaty dávat právě jenom tyto markanty. A což je dost omezující. Třeba my i máme lepší algoritmus, ale do tohohle toho benchmarku nemůžeme submitnout, protože to prostě nedovolujou. Ale pak jakoby zákazníkům samozřejmě dodáme ten lepší algoritmus, který využívá víc dat
než jenom tady tyhle ty markanty. Celá ta extrakce těch template funguje tak, jak jsem zmiňoval, že dostanete ten obrázek a vy extrahujete ty markanty a pak si uložíte jenom tyto markanty. Vlastně celou tu templateu si můžete představit, jak je jako graf takovýhle markantů, kde u každého toho markantu víte ty pozici, úhel, jo, a to je všechno. A jeho kvalitu, což už je proprietární věc teda. A vlastně při tom mečování, zase jsme v tom, že je tam ten extraktor a ten mečer, že je už tohle něco složitější, protože vy máte jenom tyhle informace, ale potřebujete na sebe ty otisky zarovnat, protože někdo vám ten otisk může přiložit takhle pěkně a někdo přijde do práce ospalý a dá ho tam takhle šikmo, ale i to chcete rozpoznat a nechcete uživatele zbytečně zamítat. Jenom kvůli tomu. Ten tradiční způsob fungoval přibližně tak, jak jsem zmiňoval, zase ten obrázek, vyextrahovala se takováhle rich mapa a zde už se relativně dobře dají hledat ty jednotlivé markanty, kde například zde můžete vidět zakončení, kde to je určitě i vidlička, třeba tady je nějaká taková malá a tam už se to dá relativně dobře najít, jenom procházení vlastně toho obrazu a testování toho, co je kde. Tohle funguje dobře. Ale potřebujete mít pěkný obrázek, kde pěkný obrázek není úplně zaručen, že dostanete. Například, když máte otisky z vražd, tak tam to může být, kdo ví, jaké, protože ten pachatel se to tam nesnaží zanechat. A my jsme vlastně teďka nedávno použili neuronovou síť na tuhle detekci markantů, kde vlastně vezmeme ten obrázek, přehodíme ho neuronové sítě a ta nám řekne, kde ty markanty jsou, řekne i ten úhel, řekne i ten typ. Ale je tu jeden relativně velký problém, že potřebujeme trénovací data pro ty neuronové sítě. Jinými slovy, potřebujeme desítky tisíc obrázků, které mají tyto anotace. Teďka, když si představíte, že byste něco takového měli naanotovat na takovémhle obrázku, tak asi by se vám moc do práce nechtělo a trvalo by to extrémně dlouho. Takže toto úplně cesta není. My jsme zvolili způsob, kde si vezmeme ten stejný obrázek 50krát například a různě ho transformujeme. Transformace má nějaké otočení, přidáme šum, trošku rozmažeme a nadetekujeme tam tyto markanty tím starým způsobem, který jsme vlastně používali dříve. Toto vezmeme a následně zkonsolidujeme ty body a prohlásíme, že ty opravdové markanty na tom obrázku jsou ty, které se stabilně vyskytovaly na všech těch 50 transformacích toho původního obrázku. Což nám dá relativně robustní informace o tom, co můžeme použít. A toto následně můžeme použít jako trénovací data pro tu neuronovou síť, protože už máme lepší přesnost, než když bychom to extrahovali pouze jednou tím starým algoritmem. Zde můžete vidět zlepšení vlastně oproti submission, která se dělala před 5 lety, kde to není, jak jsem zmiňoval, není to tak výrazné, ale stále tam ten prostor pro zlepšení je. A my stále máme jakoby další plány, jak zlepšovat rozpoznávání otisku prstů pomocí neuronových sítí. A teďka bych rád něco řekl o tom, jaké jsou vlastně dopady toho, že používáme neuronové sítě, nebo že lidé používají neuronové sítě. Dopady jsou hlavně dva. Jeden je na infrastrukturu a jeden je právě na to trénovací data. Začnu tím jednodušším na infrastrukturu. Pro trénování neuronových sítí potřebujete GPU servery nebo TPU servery, když jste v Google. A co je horší, tak většinou jich potřebujete hodně a zároveň potřebujete se dynamicky rozhodovat, kolik jich aktuálně chcete. Protože někdy máte, že potřebujete jich 100 na jednou a někdy
by vám se ta stovka serverů flákala a nic nedělala. Což je přesně pro něco pro cloudové služby, ovšem ty chtějí docela dost peněz. Například před 3 lety byl na CVPR paper, kde spotřebovali 48 000 GPU hodin, což je přibližně 1 000 000 korun, když byste to počítali na AWSku. To už si rozmyslíte, jestli chcete dělat. Druhá záležitost je, že potřebujete, nebo chcete, ať ten trénovací algoritmus je stabilní. Když pustíte ten stejný algoritmus víckrát, tak ať vám dopadne podobně. Zde můžete vidět příklad toho, že to úplně nedopadá podobně a když se rozhodnete udělat nějakou změnu, tak vlastně si vždycky říkáte, je to díky té změně, anebo jenom to náhodou vyšlo zrovna líp. Což můžete si říct, že natrénujete 10 tadyhle z těch sítí a pak zprůměrujete ty výsledky a porovnáte to, jestli je to staticky signifikantní. Ovšem, to není úplně udělatelné, když vám to jedno natrénování trvá na 10 GPUčkách týden, tak pak to prostě jako by bylo by to extrémně drahé něco takového dělat. Takže s tímhle tím je potřeba se vypořádávat. Když chcete dělat informovaná rozhodnutí. A ten větší problém ovšem jsou trénovací data, která potřebujete pro ty neuronové sítě. Jedna věc je, že jich potřebujete hodně a potřebujete je kvalitní. Oproti dřívějším metodám byl důležitější výrazně ten algoritmus. To, jakým způsobem jste extrahovali ty templatey. A ta trénovací data byla důležitá, něco se trénovalo furt, ale nebylo to až tak důležité. Když byste měli o něco horší, o něco méně dát, tak by se to výrazně nezměnilo. Ovšem teď je to výrazně jiné a potřebujete stále lepší a trénovací data, kterých je víc a víc. My například máme tým, který se zajímá jenom o ta data, o jejich zpracování a tak dále. A právě s těmito daty jsou spojené výzvy, že musíte je sbírat. Například zde máme, jak jsem zmiňoval o té kontrole živosti, tak sbíráme dataset, kde vlastně jakoby kde se to lidé snaží ošálit ten algoritmus, že přece dají tu fotku nebo na tabletu a takhle získáváme vlastně ty spoofy, kde a tak. Ale zároveň to stojí relativně dost peněz a je potřeba dobře navrhnout ten protokol a tak dále. Potom druhý typ problém v tomhle tom je, že může se vám stát, že prostě nemůžete naanotovat ten dataset. Tohle se nedá naanotovat. Nebo dá, ale bude to extrémně drahé a bude to pravděpodobně to nebude stát za to. Takže zde si musíte projít nějakým jiným způsobem a tak. Ovšem jsou zde i další problémy. Když si vezmete například ty tvářové datasety, tak ty můžou mít několik tera a potřebujete je zpracovávat. Potřebujete je zpracovávat relativně rychle, potřebujete je mít na těch strojích, kde zrovna chcete mít. A to trvá. A není to tak jednoznačně vyřešené, jak tohle nejlépe dělat. Druhá věc je, že všichni už teďka používají Git. Asi všichni. Někdo používá Mercurial, ale pro verzování zdrojové kódu už máme nástroje, ale pro verzování datasetu, když si zkusíte dát dvouterový soubor do Gitu, tak hodně štěstí. To nedopadne dobře většinou. Takže na to se používají jiné způsoby, které řeší některé problémy, jako ty dvouterové soubory. Ovšem, když chcete verzovat ten dataset a třeba máte nějaký dataset a chcete přidat dalších 100 000 obrázků, tak nemůžete jenom tak nahradit ten soubor a mít další soubor, který má 2,1 tera, to by vám vaši správci infrastruktury úplně nepoděkovali, že najednou jich máte tolik a zároveň se chcete být schopni vrátit. Přesně stejné ty problémy jako s tím Gitem, ovšem s výrazně většíma datama.
Na to my teďka používáme nástroj, jmenuje se DVC a je to něco, co to řeší, ale stále to má své mouchy, stále to není úplně, nejsme, je to fajn, ale že by to bylo dokonalé, to určitě ne. A teďka problémy, které vlastně, na které můžete narazit, a to je, když vlastně máte dataset, který žádný uživatel neviděl. Žádný ten, co vyvíjí ty neuronové sítě, nikdy neviděl ten dataset, co v něm doopravdy je. A jsou metody, jak takovéhle data trénovat, a některé neuronové sítě je tak potřeba trénovat, protože jsou to natolik privátní data, že je nechcete nikam posílat. Například Google Keyboard je takto natrénovaný, že vlastně ta data byla na telefonech, nikdy je neopustila, ale jenom ta síť se přímo tam trénovala, což je fajn, že to neopustí ta data, ale na toho vývojáře to má problémy, pro toho, kdo vytváří ty neuronové sítě, to má problémy, protože to nikdy neviděl a musí jenom statisticky vyhodnocovat to, co tam asi tak je. A druhá věc, také souvisí s touto klávesnicí, je, že nechcete, ať se vám nějaký vzorek, který tam byl pouze jednou, objeví v tom trénovacím datasetu. Například, když byste tady byli schopni nagenerovat nějakou větu, kterou jste napsali jenom vy a nikdo jiný, a třeba by vás identifikovala, to byste asi úplně nechtěli. Tak to je další věc, ale do toho nebudu zacházet úplně do detailu. A nyní k tomu, jak si myslíme, že bude vypadat biometrie v budoucnu. A myslíme si, že to bude primárně inference neuronových sítí. Bude tam neuronová síť, která vyextrahuje něco z obrázku a následně bude, ať už euklidovská vzdálenost, kosinová vzdálenost, a nebo jiná neuronová síť, která provede ten samotný matching. Tak to teďka úplně není, ale pomalu se tam dostáváme. A druhá věc je, že se stále a stále bude zlepšovat infrastruktura. Dříve jsme programovali jenom v textovém editoru a nyní máme na programování nějaká IDE, což je například něco, co se změní, si myslíme, pro ta data, a budou se více používat nástroje, které umožní a zjednoduší tu práci s takto velkými daty a s takto velkým trénováním sítí. A to je vše ode mě. Tak děkujeme moc za krásnou přednášku a děkuji vám dotazů. Myslím, že už jsme hodně dotazů, některé už byly na začátku, se někdo hlásil. Ale to se omlouvám, to jsem si asi nevšiml. To je to tady v poznámce, které jsou asi dost malé, je to oproti, jsou to dvě naše verze vlastně toho rozpoznávače, takže jako my máme datasety, na kterých to vyhodnocujeme a vlastně víme, jak se nám to chovalo před, tady je jenom verze toho, takže nevím, kdy to přesně bylo, ale to může být ty 4 roky zpátky. Takže myslím, že i tehdy to už bylo částečně hluboké strojové učení, ale i tak si můžete dokážet představit ten progres za ty 4 roky, že je to 10-11krát lepší teďka na to číslo. Typicky máme nějaký odhad a záleží to vlastně na velikosti toho problému. Například na ty otisky prstů to trénujeme na 100 tisících obrázcích, ale ty tváře se trénují na milionech, myslím, že 13 milionů nebo něco takového. A když už jakoby většinou začneme tím, že ten dataset použijeme větší a pak ho zkusíme zmenšit, jestli je tam nějaká ztráta v přesnosti nebo ne.
ale většinou právě docházíme na to, že i ty datasety mají v sobě bohužel chyby. A když si měl vybrat větší dataset, který má chyby, anebo menší dataset, který nemá chyby, tak vždycky zvolím ten menší, protože ty špatné... Tu síť si většinou můžete přetrénovat i nějak jinak, bez znalosti jakéhokoliv ground rule. Jsou na to metody, ale když pak máte ten vyčištěný dataset, tak je to super. Už jenom kvůli evaluaci, kde vlastně na těch velmi vysokých far levelech už i pár snímků udělá ten rozdíl, kde když je chyba v tom datasetu, tak je to potřeba změnit. Tak, tři lidi, tak začneme tam od kraje. Chcete vyzkoušet nějaký nový nápad, tak pustíte neuronku na plném datasetu a čekáte týden. A záleží, co to je za nápad. Ale někdy ano. Někdy ano. Což je jako jeden z důvodů, proč využívat ty lepší a větší stroje, protože vám to dovolí iterovat rychleji. Ale někdy se to dá otestovat rychleji, přetrénovat například jenom něco nebo tak, ale někdy je to potřeba prostě pustit. Tady pán ještě první řekl. Zaoberá se vaša firma i etikou použití těchto technologií, respektive měl jsem, že máte sídlo v Tajvanu, tak obchodujete i s Čínou. A popravdě nevím, jestli obchodujeme s Čínou, to popravdě nevím, ale už jsme odmítli někomu něco prodat, protože se nám nelíbilo, tak by to použil. Takže, ale nevím, jestli obchodujeme s Čínou, popravdě. Prosím. A to předzpracování tam už vlastně není nějaké velké, je to vlastně jenom normalizace toho obrázku a ideálně zarovnání. Už jsme zkoušeli i, že vlastně jediné z těch problémů je, že máte frontální obličej a že máte jakoby z boku obličej a porovnám vlastně tyhle ty dva. A pokud se nemýlím, tak nám líp fungovalo, když jsme z toho profilu jsme nagenerovali ten frontální a pak vyhledávali ten. Takže jakoby i tohle to může být takové to předzpracování. Prosím? Ano, to je taky deep learning, protože tam jsou některé vězeňské datasety, kde se lidé fotí tak a tak, takže tam to víte vlastně. A jsou i data. Ty, co používáme, některé máme koupené, některé jsou veřejně přístupné a můžeme používat kombinace. No, tak. Ale některé si i kupujeme. Dobrá, tak my děkujeme mockrát za velmi zajímavou přednášku. Zatleskáme.